Já miluju kávu a tenhle ten kávovar nabízí nepřeberné možnosti, jak ho využít. Za prvé, můžete si pochopitelně vybrat, jakou chcete kávu, jakou velikost. Umí vám tam přimíchat jakoukoliv mléčnou složku, ať už je to cappuccino, macchiato nebo něco takového. Můžete používat až 3 odrůdy kávy, to znamená třeba arabiku, robustu nebo bezkofeinovou. A dokonce si můžete vybrat rozdílný teploty vody na čaj, což je funkce, která se hodí, když vaříte černý nebo bylinkový čaj a tak dále. A navíc je to fešák. My si uděláme 2 kapučína naraz. 2 šálky, kapučíno, chvilka napětí. Už to jde. Napřed mléčná pěna. A je to. 2 krásný kapučína z tohohle toho fešáka. Pokud by se z nějakého důvodu stalo, že vám nevyhovuje zabudovaný model, můžete si vybrat jeden z řady stolních modelů. Tady ten menší je takový základní a tenhle ten velký, to je plná palba, ten umí to samý, co ten vestavnej.